Měli jsme tu chapter 2, měli jsme tu chapter 1. No, dneska tu máme chapter 2. Ale s hejkama. Já moc tady to můžu dělat minisérie, hej. No. Než se napojím na chapter 2, dejte like, odběr a už jde sem mé intro. No, jsem tu. No, dneska to můžu používat jenom Wallhack a Bunny Hops. Nebo teleport, ale ten bude pak hovnu. Já před minutou to začalo. Mám potichu. Tak. Mám granáty. Třu granát, abych to mohl hodit na pamatoku. Budu asi nahoře, co? Když aspoň hackuješ, tak hackuj silně. Takže já to dodržím. Co? Nic. Čekaj, já si dám wallhack a jdeme si přebít shotgunu. Tohle už nám po několikátý. Jak si přebíjet shotgunu bez toho, aby byly ty dvířka otevřený. Ha. Není stun gun. Co to je tak? Position roh. Nic. Nějaká šílená blbička. A už jsem nevšimla. Další pozice. Position set target. Set target vystřelit. A set target zabít dědu. Je děda. Dědu, kde jsi? Už? Čau. Jsem tu. Piu. Tak. Granátek. A tam se spadla grany. Grany s červenýma očičkama. A už to jede. Už to jede. Počkej. Bude produkovat tvá pasička, jak debil. Místo 5 cm pastí na medvědy bude pokládat 50 centiákový. Hey, kde je grandpa? Where is grandpa?
Tam mu jde teda. Když tam tučel. Což tady tak něco? Není. To popravdě. Sakra. To jenom mám dělat. Až mám to páčit od sura. Tam nechoď, tam to neotevírejte. Tam to je nebezpečný. Jsem hrozný sobec. Grány. No, už to nemusím naštěstí. Dobrý, tady. Pičo. Kurva. Nemá kde teda děda. V Robloxové verzi nemůže spát. Myslím. A já už se to vezmu. Já budu sobec. Kdo se uchtil. Pičovinama. Nevím, jestli to zrovna děda Gon. To bylo asi tím wallhackem. Vždycky, když nějaký hacker na serveru, tak a jde po něm Granny, tak ona má stejné schopnosti jako ten hacker. Když proběhne ten hacker přes stěnu, ona taky. Třeba jednou v chapter 3, tam jak je ta tramvaj, tak tam byla ta pičovina. Tam ten robot, jak řval pořád. Jak pípal vždycky, jak byl u vás. No tak já jsem se dal tady explode mod. To prostě je, že prostě dělám tohle. No, tak on taky právě to dělal, to samý. Mě třeba, když jsem byl na spawnu, tak než jsem sebral ten lockpick, tak já jsem dal ten explode mod a on jsem jel. A doslova jsem šel dolů a tam normálně bugnutej v zemi. Dobré, hovno. To odpověď. Já se vezmu granát a někoho tady potrolem. Že mu to hodím pod nohy. Co já? Já nevím. Vezmu granát a někomu to prostě hodím pod nohy. Ach, jeden dostane. A pořád ani nevím, kde je tohle. Dobrá si táta Granty? Nevím. Asi. Vezmu si teda granát. A mu zautočit. Jdu to někomu hodit pod nohy. Tak to je. Někdo. Kdo půjde po schodech. Co já to hodím na ty úvodní, tam se vždycky někdo joinuje. Se joinuje se a někdo ti tam zajebe granátem, ty vole. Oni hlavně musí umírat. Musí, hlavně. Podstatný. A to může být ten děda. Jsem tam zabugoval. Ryb děda. A naopak se to děda zasloužil. Tak teďkon? Ne. Ty jo. Asi není ani nějaké borce. Kde jsme 2? Nebo co? Ne, 3. Hodit pod nohy. Jak třeba, aby někdo byl tady, já mu tam hodím granát, budeme zavírat dveře. To Borka úplně nevypáčíš. Tu obranu. Jsem to chtěl zkusit. Tak se ber.
No si vzal? Shotgunu. Kdo kde? Tak já se pomstím. Tak já se opět těším na tu chapter 3. To bude úplně zábavná. Zábava. Se tam bude tajta a pak ještě děda s brokádou. Jste už hubu. Hagrid se tě pomstila. Co já? Hej, právo. Je rozházet orgány. No tak ať rozhážu orgány. Haha. Já jí rozhazuju orgány. Počkej, zůstaň. Něco napadlo. Co já? Já nevím. Jsou jenom 3. Takže on se někdo půjde. No když ten někdo je v piči. Tak někdo odsud nebude moc utíct. Takže tady to mám private. Až bude Granny gone, ale jako ty orgány budou na zemi, tak já ještě po ní vidím granát, aby se to rozhodilo. Tak tady dobře funguje fyzika. Chápu? Proč? Lampa je menší než tyhle dveře. Já to zavřu a zaklopím to. Ne, já to nemůžu. Jsi špičí. Jenom mi odpadla ruka. Tak za to ji rozházím. Ne, já nemám prokání nic. Já se tady zabuduju do stolu. Jsem na stole. Haha. On se taky na stůl. Jsme vždycky ve školce fajtili. No se dřív dostane na stůl. Ale od té doby, co jsem nespal z toho stolu, tak jsem nikdy nedělal. Ne. Gon? Gon? Jo. Hopla. Repedloky. Hopla. Mám range. Tak to jdi do pí. Či. Ne. Tam to. Tak. Dík. Tak jednoduchá práce. Pro to bude možná jiná. Pedloky. Pedlok. Door handle. A je to taky odpáčit. Mám páčidlo? Nemám. To bude popičuju. Come on. Já jsem jako ještě nachlazený. I včera to bylo úplně v pohodě. Jak se může zhoršit rýma? Nechápu. Nevím.
píči. Sorry. Tady to potřebuji dát do píči. Kurva, proč prostej. Se nemůžu sestřelovat, takže pistolem je k ničemu. Kde může být door handle? Ale někde tady nahoře. Tam že Grenegon? Někdo se zbavil paprsku vlastně. Se spamne Grenegon, tak já budu pak v píči. Taky ani nemáš stanganu, ne? Tady je door handle. Nepotřebuji jenom tamto. Mělo být tady. Tady je benzín. Možná si tohle. Možná jenom tady to. A utečem. Za 3 minuty to musím najít. Rychle. Doorlock. Už vím, možná. Jediná lokace, kde to může být. Není. Nebo tady. Už mi jenom sharp plug. Můžu nádherně utíct. No ještě boutky, no. Come on. Nemůže být zbytek. No tak. Tejpa. Let's go, let's go, let's go. Hihihi. Mějte se. Ne, asi můj rekord. 1 smrt na rank B. 16 minut, let's go. Say goodbye. Say goodbye. Tak kde byl celou dobu děda? Já jsem ho viděla na začátku, jak jsem tam probudoval. Mám jít najít dědu? To nechám být. Tak to by byl konec videa, doufám, že se vám líbilo. Já se s váma loučím. A v pohodě. Zdar!